Program Vědomé milování je něčím, co pravděpodobně vnese úplně nový vítr a novou perspektivu do světa vaší intimity. Standardem naší doby je, že mnoho milujících se dvojic tak nějak vzdá svůj intimní život, ať už úplně, anebo se spokojí s tím, že není tím, co býval. Ovšem já vám přináším úplně jinou perspektivu, protože intimita a sexualita není něčím, co by mělo takzvaně uvadat po několika málo letech soužití. Naopak, partnerská intimita může zrát jako víno a měla by. Takže po 5, 10, 20 i 30 letech není slabší, ale je ještě mnohem výživnější, hlubší a intenzivnější, než byla na počátku vztahu. Klíčem k tomu je ovšem zcela jiný pohled na sexualitu, než jaký nám prezentuje naše společnost. Orientace na dynamiku, horkost, vášeň vede mnoho partnerů do slepé uličky. Díky klíčům, které vám představuji v programu, získáte úplně nový svět intimity pro svůj partnerský život. Opravdu objevíte nové zdroje vášně a hloubky i výživy, kterou vám sexuální život s partnerem či partnerkou může přinášet. To, co říkám, není teorie. Je to něčím, co mám ověřeno díky práci s mnoha tisíci partnerů. A věřte mi, že jsem slyšela i takové příběhy, kdy například po 30 letech milující se manželé říkali, no, my se máme rádi, máme spolu hezký život, ale sexualita je něco, co už dávno není součástí našeho soužití. A poté, co se seznámili s klíči vědomého milování a během pouhých dvou večerů experimentovali, říkali, že zažili něco, co za celý život ještě neprožili a že si mysleli, že jejich sexualita je dávno mrtvá a že jen litují, že tyto vědomosti neměli mnohem dříve. Ne každý z vás pravděpodobně budete mít tak silné zážitky během prvního či druhého večera, ale věřte mi, že díky zavedení principů vědomého milování do vašeho partnerského soužití můžete začít odkrývat úplně nový svět intimity, kde vášeň i láska nejsou něčím, co po pár letech soužití vybledne, ale naopak něčím, co sílí, co je čím dál krásnější a plnější. Moc se na vás těším uvnitř programu.